Návod na získání rozšířené záruky Contigarant. Co je Contigarant? Contigarant je nejlepší rozšířená záruka, garanční program společnosti Continental pro majitele osobních, SUV a 4x4 pneumatik značky Continental. V případě neopravitelného poškození pneumatik garantujeme vrácení plné nákupní ceny pneumatik spotřebiteli. Jak získat garanci Contigarant? Zakoupíte a nazujete osobní, SUV a 4x4 pneumatiky Continental na vaše vozidlo u smluvních partnerů. Zaregistrujete zakoupené a nazuté pneumatiky na contigarant.cz do 14 dnů od data prvního nazutí na váš vůz. Jak provést registraci? Navštívíte web contigarant.cz. Kliknete na tlačítko Registrace pneu. Vyplníte požadované údaje ve třech krocích. Osobní údaje, údaje o pneu, vyberete název pneumatiky a její rozměr, vypište poslední čtyřčíslí dot kódu uvedeného na bočnici pneumatiky. Údaje o nákupu a servisu, vyberete ze seznamu servis a prodejnu vaší pneumatiky a nahrajte doklad o zaplacení, fotografie, sken a podobně ve formátu JPG nebo PDF. Dorazí vám e-mail s informací o správném odeslání registrace. Po jejím zpracování vás budeme opět e-mailem kontaktovat s potvrzením správnosti údajů a pošleme vám identifikační číslo. Identifikační číslo je šestimístné číslo, které bude zasláno na vámi uvedený e-mail při registraci. Stav vaší žádosti můžete sledovat pomocí vašeho ID na stránkách www.contigarant.cz. Více informací získáte na info@contigarant.cz.